Takže čuste fréři, a já vás tady mám umí do nový série ze hry Ark Survival Evolved. A je to modovaný Ark, takže je to něco speciálního, co jsme tady ještě neměli. Já už jsem se tady něco předpřipravil, takže jsem se tady udělal pár mortarů, ohniště a tady nějaký bedny. Dělal jsem to fakt narychle, takže to nevypadá dobře, protože to pak ještě budeme upravovat. Takže jsem se s tím moc nedával záležet. Dal jsem si tady bor, protože jsem na tady ten ostrov teprve připlul, takže tady ani nemám... Kdybych umřel, tak se sem nedostanu, takže bych si měl udělat vak spací. A tady to, tady ta série bude vlastně taková úvodní, kde bych vám chtěl ukázat, o čem jsou tady ty mody. Třeba tady už vidíte. Tady ty věci, to vám potom vysvětlím, až to někdy budeme používat. Pak tady to ještě taky nebudeme používat, takže tady to tak ještě není nic. Takže, co jsme to potřebovali? Já jsem si chtěl udělat spací pytel. Takže si jich pár udělám. A mimochodem tady ten mod se jmenuje Anunnaki Genesis. Všechny mody vám hodím do popisku. Můžete si je zkusit zahrát, jsou fakt super. A... Tady ten mod vlastně přidává BDS dinosaury, takže to znamená, že jsou jakoby prostě mají elementy různý. No, tak bych to asi řekl. A pak tady mám ještě mody s drakama, takže tady budou draci, jako malí, že na nich můžou moc lítat. I BDS draci, jak jsem teďka vysvětloval, to BDS. Nebudu vám zatím říkat, co tady je za elementy, protože to si necháme do dalších dílů. A jak vidíte, tak tady je lávový ostrov, neboli démonův ostrov. Já teďka nemám ho z jakého úhlu ukázat. Ale abyste lépe pochopili ten mod, který jsem teďka vysvětloval, to Anunnaki Genesis, tak vám teďka střihnu a až najdu něco BDS, tak se k vám vrátím. Takže lidi, netrvalo to ani tak dlouho a už jsem tady zpátky, bylo to kousíček od domu a tamhle můžete vidět ledovýho Pteranodona. Není moc vidět, ale je to fakt BDS. Je to poznat, protože takhle barvy by nikdy neměl. Je to ledovej, nevím, co to je za level, protože nám daleko hled zatím, ale stejně bychom ho ochočit nemohli, protože na tady té hře, no na této modu, jsou ještě Anunnaki Genesis šípy a to jsou jediné šípy, kterými můžete vůbec začít ochočovat tady ty BDS. On někam odletěl, jo, tady. A bez nich sice můžete taky normálníma uspávacíma, ale to fakt trvá hrozně dlouho a potřebujete jich třeba 100. A těch Anunnaki Genesis byste potřebovali třeba 30. Takže to ještě mezi tím nebudu dělat. Každopádně já už si do dalšího dílu ty Anunnaki Genesis šípy připravím, aby jsme už v dalším díle mohli ochočit nějakého toho BDS dinosaura. A nebo po případě ještě něco normálního, ale určitě na BDS dinosaura se těšte v příští epizodě. Já vím, že tady to video fakt bylo krátký, ale bylo to jen takový informativní. Takže já se s váma loučím, dejte like, odběr a zvoneček, taky napište nějaký super komentář a zatím... Čusté, frajeři.